U lavice dítě stálo, splna hrdla křičelo. Bodejš si jen trochu málo, ty cikáně, mlčelo. Poledne v tom okamžení táta přijde z roboty a mě hasne uvaření pro tebe, ty zloboty. Mlč, le husara kočárek, hrej si, tu máš kohouta. Než kohout, vůz i husárek bouch, bác, letí do kouta. A zas do hrozného křiku. I bodejš tě sršeň sám, že na tebe nezvedníku, po lednici zavolám. Pojď si, proň ty po lednice, pojď, vem si ho, zlostníka. A hle, tu kdos u světnice dveře zlehka odmyká. Malá, hnědá, tváři divé pod plachetkou osoba, o berličce hnáty křivé, hlas, vichrice podoba. Dej sem, dítě! Kriste pane, odpusť hříchy hříšnici. Divže smrt ji neovane, ejhle tuď, po lednici. Ke stolu se plíží tiše po lednice jako stín. Matka hrůzou sotva dýše, dítě chopíc na svůj klín. A vinouc je, zpět pohlíží, běda, běda dítěti. Po lednice blíž se plíží blíž a již je v zápětí, již vztahuje po něm ruku. Matka tisknout z ramena, pro Kristovu drahou muku, klesá smyslů zbavená. Tu slyš, jedna, druhá, třetí, poledne zvon udeří. Klika cvakla, véře letí, táta vchází do dveří. Ve mdlobách tu matka leží, ňadrám dítě přimknuté, matku vzkřísil ještě stěží, avšak dítě zalknuté.